Teďka se nacházíme u Černobyl 2, což je velká radarová stanice, která sloužila k tomu, aby se vlastně detekovalo odpálení raket, případně amerických nebo jakýkoliv jiný. Vlastně by byla taková obecná monitorovací stanice, vlastně jakýkoliv divný signál, který by mohl přijít, tak tato stanice zachytila. A dokonce se dala používat do nějaký míry vlastně chytání signálů normálních nějakých komunikačních a tak. A ono to bylo jako samozřejmě, nebylo to jenom právě na používání na ty rakety, ale i na poslouchání rádií a tak. Ve svý podstatě na takovou tu špionážní a vojenskou činnost, no. A je to ohromnej, jako má to 400 metrů, asi na dálku nějakých 120 metrů na výšku, no 150 je uváděný někde, což si myslím, že ty věže hlavní asi mají. A tohle fakt je jako absolutně úžasný, já jsem z toho nadšený. Chtěl jsem říct, že na mapě tohle to bylo znázorněný jako summer camp, jako nějaký prostě letní tábor. Takže prostě, aby sem lidi nechodili, protože lidi nechodí nikdy na letní tábory, nebo já se nejsem jistý, jako to je vymyslený. A byla tady vlastně posádka 1500 lidí, kteří žili tady ve městečku blízko. A samozřejmě vojáci, no, kteří o tomhle tom nesměli ani náhodou mluvit. Jak se mi tady líbí, no, jelikož tohle je takovým docela industriálním stylu a já miluji industriální styly, tak musím říct, že z této antény obrovský jsem neskutečně nadšenej. Včera jsem jel v Kyjevě v metru, byl jsem z toho fakt odvařený, ale z tohoto jsem odvařený ještě víc. Je to mohutný, je to megalomanský, je to úžasný. Já jsem ani nevěděl, že tady něco takové je, ale jak jsem to viděl z dálky, tu obří stěnu z kovu, tak si říkám wow.